Dobrý den, dnes se budeme bavit o Krkonoších, hlavně o sportu. V Krkonoších, přesně ve Vrchlabí, je tenisový areál, který nabízí ty nejlepší podmínky pro sportovní využití každého, kdo miluje tenis. Dále tu máme cykloturistiku na území Krkonošského národního parku a jeho ochranného pásma je vybavován systémem terénních tras vhodných jen pro horská kola. Je značen dřevěnými piktogramy. Dále tu je Krkonošský ski areál svatého Petra. Svatý Petr je součástí Špindlerova mlýnu v nadmořské výšce přibližně 730 až 1300 metrů.